Zepředu je to docela obyčejný autobus. Za řidičem však tu nesedí cestující, ale tento speciálně upravený prostor slouží především k přepravě nábytku. Stěhovací vozy totiž u nás už delší dobu postrádáme. Doposud je dovážíme z Jugoslávie a NSR, a to ve značně omezeném množství. A tak dopravní podnik města Mariánské Lázně přišel před 2 lety s myšlenkou přestavovat vyřazené autobusy městské dopravy právě na tolik potřebná stěhovací auta. V současné době jich tady jako jediní u nás vyrábějí ročně 12. Je to určitá pomoc občanům a hlavně značná devizová úspora. Navíc by letos měli tuto přestavbu zahájit na základě zdejší dokumentace také v Českých Budějovicích, Lučenci a Gotwaldově.